Dobrý den, toto je návod, jak připojit své zařízení pomocí aplikace Tuya Smart. Chytrá venkovní kamera SO120 je vybavená detekcí pohybu osob a nočním infračerveným přísvitem. Kamera má mobilní připojení 4G LTE. Její napájení je zajištěno přes solární panel. Bezdrátový dosah závisí na síle signálu vysílače 4G ve vaší lokalitě. Obraz kamery je dostupný v aplikaci Tuya Smart. Před instalací zařízení kameru nabijte. Odšroubujte vodotěsný konektor propojující solární panel s kamerou. Připojte jej na adaptér s dodaným napájecím kabelem. Při používání je důležité, aby byl solární panel vystaven trvalému slunečnímu záření. Může tak docházet k pravidelnému dobíjení baterie. Našroubujte na anténní konektor kamery dodanou GSM anténu. Na spodní straně kamery odejměte kryt, jež chrání vypínač. Odšroubujte kryt, jež chrání tlačítka a sloty pro SIM a paměťovou SD kartu. Do SIM slotu, umístěný na základní desce, vložte aktivovanou SIM kartu rozměru nano. Karta je umístěna svojí odvrácenou stranou čelem k objektivu kamery. Své kontakty má směrem k základní desce. Oříznutý konec hranaté SIM karty musí směřovat dolů. Vložená SIM karta by měla jít lehce zacvaknout. Pro vyjmutí SIM karty kartu opět zmáčkněte, aby lehce ze svého slotu vyskočila. Pro správnou aktivaci SIM karty je doporučeno ji nejdříve použít v mobilním zařízení. Ujistěte se, že vaše SIM karta není blokována PIN kódem. Musí být možné na ní zapnout datové připojení pro užití internetu bez Wi-Fi sítě. Zapněte kameru. Podržte tlačítko Reset, umístěné napravo od slotu SIM karty po dobu 5 sekund, dokud neuslyšíte Successful Reset a Welcome to Use. Pokud Welcome to Use neuslyšíte, zkuste proces opakovat znovu. Pokud LED dioda svítí červeně, SIM karta není připojená k mobilní síti a je potřeba ji aktivovat. Kamera bliká modrou LED diodou, když je SIM karta správně připojená k síti, ale není spojená s aplikací Tuya Smart. Přihlaste se k aplikaci Tuya Smart. V pravém horním rohu klikněte na plus. Zvolte možnost Naskenujte QR kód. Tento kód najdete nalepený na boku kamery. Naskenujte kód. Počkejte, dokud se zařízení nepřidá. Klikněte na Dokončeno. Úspěšně jste zprovoznili a přidali svoji kameru do aplikace Tuya Smart. Blahopřejeme!